Hezký úterní podvečer, dámy a pánové. Hlásíme s vám opět s živým webinářem, takhle v úterý na večer, jak už je to tradiční v posledních týdnech. Moje jméno je Adam Dulovec a se mnou je tu, jako vždy, můj kolega Jarda Tupý. Přeju všem hezký večer. Tak, dnešní webinář bude stejně jako ostatní, kratší než ten předchozí. Pokud budete mít nějaké dotazy, ptejte se nás, jako vždy do políčka questions, napište svůj dotaz už v průběhu webináře, my se jim těm otázkám budeme věnovat na konci, ale aby jsme žádné nezapomněli, aby vy jste je nezapomněli, napište je klidně hned a my je na tom konci potom zodpovíme. Dnes se podíváme na to, co se událo v uplynulém týdnu v ekonomice, jak se vyvíjí celá situace okolo koronavirové pandemie a jaký to má dopad na ekonomiku, jak se vyvíjí vůbec ta zdravotní situace a především, jak to vypadá s oceněním jednotlivých finančních instrumentů a jednotlivých trhů. Jardo, pojďme rovnou na to, co všichni čekali, nebo na takovou tu zajímavou nevšední událost minulého týdne, která se vyhlašuje každý týden, to jsou ty data nových žadatelích o podporu v nezaměstnanosti z Ameriky. Debatovalo se hodně o tom, že to číslo může být veliké, může být větší, než bylo doposud. Ty odhady tam byly někde okolo, pokud si dobře pamatuju, okolo 2,2 milionu žadatelů. Tak skutečně ta předpověď se pohybovala prakticky někde od 1,6 milionu až do těch 2,2 milionu, což samozřejmě už tadyhle to číslo bylo extrémní, protože ty předchozí hodnoty, jak můžeme vidět na té křivce, se pohybovaly vždycky někde okolo v průměru třeba okolo 200-250 tisíc nových žádostí o podporu v nezaměstnanosti, ale to číslo, které nakonec bylo zveřejněno, to si myslím, že ten stávající graf kompletně zbortilo a bylo to číslo, se kterým jsme se v historii vůbec nikdy nesetkali a dosáhlo 3 miliony asi 250 tisíc. Já to tady na schvál ukázal ten graf bez toho čísla, jo? Protože ten graf vypadá relativně normálně. Vidíme tady vlastně tu krizi, když tam hodím takhle. Vidíme tady ty sloupečky, to jsou ty krize americké. Jak to po roce 2008 a 2009, po té poslední ekonomické a finanční krizi, relativně neustále se zlepšovalo, bylo těch žadatelů méně a méně, tak ten předminulý týden, tak ten už nasvědčoval o tom, že ve světě ty pracovní místa se ruší a těch žadatelů je více. A když se podíváme, jak dopadlo to číslo, respektive ty už to Jardo řekla, není to tajemstvím, všichni to víme, koukali jsme na to teď minulý čtvrtek, tak vidíme, že ten graf je najednou úplně jiný. A to mi řekni, jestli to takhle může zůstat, jestli to nebudou muset nějak předělat, aby se to vůbec dalo vyhodnocovat. Tady si myslím, že se bude muset udělat nějaká korekce na tadyhle tu hodnotu, protože jinak by teda ještě x let jsme měli ten graf prostě, i když se to náhodou vrátí teda po nějaké době, což předpokládáme samozřejmě, že se to vrátí do těch původních kolejí, tak přesto ten graf by byl takhle zborcený. Já k tomu mám ale jednu drobnou připomínku. Tadyhle samozřejmě ta nezaměstnanost stoupá, protože jaksi koronavirus ovlivnil veškerou ekonomiku, ekonomika se propadla hodně dramaticky, ale nemusí to být jenom o tom, že ty lidé propouštějí. Dnes jsem třeba mluvil ze svojí účetní, která dělá samozřejmě ještě řadu jiných podniků a ta říkala jenom za dnešek, byla nucena dát asi 78 výpovědí, co dali ty její klienti, teda především z různých restauračních zařízení a podobně. Takže je vidět, že tadyhle ty dopady jsou hodně dramatické a skutečně těch podniků se to dotýká. Na druhou stranu, pokud se podíváme na Ameriku a na ten balíček schválený, který samozřejmě jaksi kladně působí, tak Trump a americká vláda rozhodla, že, a teď to myslím, že už je schválené teda, že každý dospělý, který teda má příjem pod 75 tisíc dolarů ročně, dostane šek na 1200 dolarů, pokud to jsou páry, tak 2400 dolarů plus 500 dolarů na každé dítě. A mimo to ještě dostanou potom jaksi určitou dávku v nezaměstnanosti, která má být ve výši 600 dolarů za týden po dobu
4 měsíců, ale tady těch $600 se vyplácí ještě nad rámec, co vyplácejí jednotlivé státy, která ty jednotlivé státy vyplácejí $385 týdně. A pokud to sečteme, tak se tadyhle ta částka rázem dostává, nebo ta podpora se stává vyšší než nějaká taková ta průměrná měsíční mzda amerického zaměstnance. To znamená, pro tadyhle ty lidi se rázem stalo docela zajímavý moment to, že v zásadě dohodnou se se svým zaměstnavatelem, že mohou dát výpověď a teprve až tadyhle ta krize budou teda probírat tadyhle ty dávky, což bude vyšší než ta jejich stávající mzda. A teprve po odeznění tadyhle té paniky a tadyhle té ekonomické krize znovu nastoupí na ta svá místa. Takže to neříkám, že to takhle vždycky asi bylo, ale samozřejmě může to přispívat i k tomu zvýšenému počtu těch žádostí. Rozumím, samozřejmě ten balík, který americká vláda po schválení posílá přímo do ekonomiky, je enormní, když to sečteme ještě s tím de facto nekonečným kvantitativním uvolňováním ze strany Fedu. Jaké tohle může mít vůbec vliv pro tu reálnou ekonomiku? Jak to ovlivní inflaci a co se bude dít s tou hodnotou úspor třeba nebo investic v tom reálném pohledu? No, bude to zajímavé. Mimochodem ještě během včerejška dokonce ještě prosákla zpráva, že jsme vlastně měli tři balíčky, které vlastně inicioval Fed a americká vláda a vlastně začíná se mluvit v Americe ještě o dalším balíčku, který by byl jaksi na podporu ekonomiky, což teda samozřejmě ta fiskální pomoc by už byla skutečně obrovská. Abychom nezačali úplně pesimisticky, tak pojďme se podívat rovnou na grafy. Jak to vypadá, mějme se na akciové indexy americké. Tak tady máme S&P 500, vidíme, že v minulém týdnu tohle denní graf tam došlo k uformování nějakého toho, můžeme říct i dna teoreticky, nebo těžko říct, jestli to dno bude, ale určitě k nějakému odrazu tam došlo. Určitě, dokonce nedošlo ani k nějakému retestu. Víme, že ty trhy mají velkou tendenci si dělat retesty těch svých dosažených minim a maxim, nebo i denních maxim i minim, takže tady v zásadě k tomu retestu zatím nedošlo. Říkáme, že k němu nemůže dojít, ale je vidět, že ty trhy tak, jak vnímají tu koronavirovou nákazu a i ty balíčky, že tadyhle to zapůsobilo. Zaprvé z Číny přicházejí poměrně zajímavé zprávy, že vlastně nenarůstá počet nově nakažených, to středisko nebo to centrum nákazy se přesunulo do Ameriky, ale víceméně asi kvůli tomu, že ta opatření tam spustili velmi pozdě a myslím si, že nejsou dostatečná. Takže ale vidět, že ty opatření, které spustili v Číně, fungují a že skutečně s tou nákazou tam dokázali bojovat. A samozřejmě zapůsobily i ty fiskální balíčky a plus teda snížení úrokových sazeb, ke kterým prakticky přistoupily všechny státy, všechny významné centrální banky, dokonce i Česká národní banka. Víme, že sice zvyšovala jako jediná centrální banka úrokovou sazbu o 25 bazických bodů na začátku února, ale už vlastně teď v březnu ve dvou krocích snížila centrální úrokovou sazbu až nám poprvé o 50 bazických bodů, po druhé o 75, takže celkově o 1,25%. A ta centrální úroková sazba zůstala na 1%, což pořád je ještě výš, než je úroková sazba Evropské centrální banky. Takže mají určitě prostor, kam dál tu sazbu snížit, aby podpořili ekonomiku. Ale mimo to, já ještě jsem zachytil informaci, že vlastně takhle jako úplně mimo to hlavní dění Česká národní banka vlastně získala pravomoc provádět de facto kvantitativní uvolňování ve stejné míře, jako, nebo ne ve stejné míře, ale stejným způsobem jako FED, to znamená nakupovat i ten dluh a i ty aktiva s delší splatností. To znamená, že to QIčko, které předtím dělat nemohla, tak nyní k tomu má další nástroj, jak tu ekonomiku třeba případně podpořit, kdyby na to přišlo. Jasně, je to asi jedna z možností, jakým způsobem se postavit k té stávající ekonomické situaci. Víme, že koruna dramaticky oslabila taky
pokud bychom se teda odešli tady od indexu, podívali se na korunu, oslabila dokonce nad tu hladinu, kde ji držela Ruská centrální banka v průběhu let 2016-2017. To byla ta hladina 27 korun za euro a aktuální hodnota je někde 27,30. Je tam určitá hladina zřejmě, při které ta Česká národní banka znova začne vyvíjet svoji aktivitu a začne bojovat proti oslabující koruně. Tu hladinu zatím jakoby nikdo nezná, ale zdá se, že by mohla být ta hladina 28 korun za euro, protože koruna se prakticky přiblížila tadyhle té hladině, ale odrazila se od ní, což může být určitý náznak toho, že tam Česká národní banka začíná nějakým způsobem intervenovat. A víme, že intervenovat má z čeho, protože ty devizové zásoby z těch minulých let jsou skutečně obrovské, takže ta možnost tam skutečně intervencí je. Super, já bych se ještě teda vrátil k tomu S&Pčku. Ano, často se nás ptáte, jak to vlastně je, jestli je ta situace už uklidněná, jestli ten stimulus Fedu zabral a jestli jsme našli dno a teďka se teda vrátíme zpátky, nebo jestli ta korekce je. No, v minulém týdnu se zdálo, že ty trhy byly hodně optimistické. Konkrétně třeba Dow Jones měl snad, já nevím, kolik byl ten úterní pohyb, to bylo skoro 12%. Skoro 12%, myslím, že to bylo Dow Jones 11,4% za úterý. No. DAX prakticky taky 11%. To jsou extrémní pohyby, jo. Když si vezmete, že ten anualizovaný výnos na indexech je někde těsně pod 10%, tak v tom víc než 10% za jeden den, to je masakr. Jo. A... Byl to dokonce nejvyšší denní nárůst za posledních 87 let. Skutečně to jsou významné. Máme tady významnou volatilitu, se kterou jsme se už dlouho nesetkali. Dlouho nesetkali a ještě dodám, že celý ten týden byl velmi úspěšný nebo velmi pozitivní pro akcie. On Dow Jones totiž, i když v pátek zavřel v červených číslech, tak přidával přes 20%, což vlastně v takové té základní ekonomické teorii, když jde trh 20% jedním směrem oproti vlastně tomu stávajícímu trendu, tak je to změna trendu, takže on vlastně započal nový bičí trend, což ale pozor, reálně asi nic moc neznamená, protože ta volatilita je obrovská a já třeba osobně si myslím, že to dno se může najít ještě mnohem níž. Jo. Když se podíváte tady to, co máme teď, to je S&Pčko na denním grafu a aktuálně na tom denním grafu jsme vlastně někde na té hladině 2600 dolarů. A tady, tak to je to low z loňského roku, jo, z těch Vánoc, co tam byl ten propad a toho nejnižšího bodu v lednu 2019. A teď je otázka, jako jsou ty firmy v horší situaci, než byly na začátku loňského roku, když tam byla nějaká ta korekce, nebo jako je to srovnatelné tohleto ocenění s tou situací, co byla předtím? Tak tady to je takovej ten reálný ekonomický pohled plus standardní pohled na trhy. Já do toho zavedu trošku mystiky, protože jak jste asi si mohli všimnout, jak bylo publikováno, tak se objevil takzvané znamení smrti nebo kříž smrti na S&P. A to je zajímavé, protože kříž smrti, a to se tradingu věnuju už 10 let, tak jsem slyšel poprvé minulý týden. Já musím taky říct, že jsem tadyhle to, už jsem to slyšel hodně, odraz mrtvé kočky na akciových trhy a podobné hlášky, ale kříž smrti jsem taky teda moc neslyšel. Je to z hlediska jaksi tradingu, je to prosté křížení, vlastně, kdy se klouzavý průměr 50 dostane pod klouzavý průměr 200, což zase není tak úplně taková situace, abychom tady v těch článcích, které jsem k tomu mohl číst, tak to přirovnávali k přeletu komety a prostě k něčemu mystickému. Ale je fakt, že to, pokud se tadyhle ten kříž objeví, tak měl by znamenat nějaký dramatický pokles budoucí, ale bohužel teda on se většinou objeví, když už ten dramatický pokles mají ty trhy za sebou, což se taky stalo. Například pokud se podíváme na německý index DAX nebo případně Dow Jones Industrial, tak tam se tadyhle ten kříž smrti objevil už před 10 dny a to skutečně už ty velký propady prakticky měli ty trhy za sebou. Takže je otázka, jestli se bude provádět retest, jestli ty trhy ještě spadnou. To skutečně nikdo neví. Na druhou stranu ty přicházející zprávy z hlediska šíření koronaviru jsou jakž takž příznivé, nebo prostě začínají se objevovat určité známky toho, že by se ta situace dala v určitých lokalitách zvládat.
A samozřejmě centrální banky dělají všechno možné, aby tu ekonomiku podpořili, takže uvidíme, jak to bude vypadat nadále. No, situace zvládat. Já bych se možná podíval rovnou na ty data, jo, o novém počtu nakažených, protože ono, ano, vypadá to, že se to v některých oblastech daří, když se podíváme třeba, já nevím, jestli ta Čína se dá dát jako dobrý příklad, jo, protože Čína, jak víme, tak nemá úplně s těmi informacemi, které dává, nebo nejsou ty informace úplně důvěryhodné, často jsou napadané, ta jejich křivka nově nakažených samozřejmě je už vyrovnaná další dobu. Pokud bych to mohl ještě ale ukázat, tak bych si vybral tu Jižní Koreu, jo, kde ta křivka vypadá podobně, jo, respektive podařila se trošku zbrzdit ten exponenciální nárůst, tady to vidíme, a aktuálně prostě, když jsou noví natažení, tak už to není takovým tempem jako předtím. Ale Amerika, která je de facto ještě na pokraji toho té pandemie, a to, že lidé tam, aspoň z toho, co dokážeme vlastně číst takhle, ať už v nějakých mainstreamových nebo nezávislých médiích a sociálních sítích, tak moc neberou vážně ty karantény, tak tam si myslím, že to není na ústupu. Naopak, tam je to ještě na takovém tom pomyslném začátku šíření, a i když třeba prezident Trump už mluví o tom, že karantény nebo ty opatření, které tam mají karantény, tak že už by je pomalu uvolňoval, aby ekonomika mohla zpátky naskočit, tak já si myslím, jako, že ta pandemie a šíření toho viru tam je ještě na začátku, a i když on je může chtít uvolnit, tak třeba jsou tam ještě i guvernéři jednotlivých států, kteří tak udělat nemusí, a ta krize nebo respektive ta odstávka ekonomiky se může ještě protáhnout, a ty dopady potom v tom reálném světě a na tu výrobu a na zisky budou násobně vyšší, než třeba teďka ten Fed a americký kongres zachraňuje těmi svými balíčky. Určitě, tadyhle ty data asi je potřeba brát s velkou rezervou, protože samozřejmě je otázka Čína, jakým způsobem vlastně referuje o těch svých nakažených a vyléčených. Docela zajímavý moment byl zveřejněný, vlastně pokud se zaznamenali tu výletní loď Diamond Princess, kde teďko nevím přesně, kolik těch lidí bylo na palubě, ale drželi je tam jaksi vnucené karanténě. A v zásadě před otestování byli všichni. A prakticky polovina z těch nakažených se ukázalo, že ačkoliv má koronavirus, tak prakticky byli bezpříznakoví. A zhruba podobná situace se nyní odehrála na Islandu, která má taky vysoký stupeň testování obyvatelstva. A i tam se ukazuje, že řada těch lidí, přestože má koronavirus, tak je bezpříznaková, a ta smrtnost se tam tím pádem pohybuje v desetinách procenta. Takže jako je samozřejmě otázka, pokud testujeme jenom skutečně ty příznakové, kteří vykazují nějaké příznaky, tak potom se i ta smrtnost může dostat na poměrně vysokou úroveň. Já bych tady ale malinko chtěl trošku říct k tomu koronaviru, jestli kolega dovolí tady k tomu. Skutečně tomu koronaviru, je to samozřejmě to virové onemocnění, veškerá opatření, která nechci napadat, ale jsou oprávněná, samozřejmě noste všichni roušky, chraňte se, ale je to prostě virové onemocnění, které se teda samozřejmě nebezpečí je v tom, že se šíří poměrně dramaticky. Na druhou stranu z hlediska médií a z hlediska jaksi toho PR, které dostává ten marketing, tadyhle to šíření pandemie nebo té epidemie, tak je skutečně dramatický, a nejsem si úplně jist, jestli to má mít takovouhle váhu, protože pokud se podíváme třeba na běžnou chřipku, o které se prakticky teďko nemluví, tak už jenom v České republice od začátku letošního roku zemřelo 55 lidí. A standardně ročně průměrně v České republice zemře okolo 2000 lidí. A o tom se prakticky nemluví. Samozřejmě, jak jsem říkal, koronavirus má vysokou jaksi nakažlivost, ale pokud se podíváme například na tuberkulózu, proti které už de facto ani neočkujeme, tudíž všichni berou tak nějak jakoby samozřejmost, tak jenom za loňský rok na tuberkulózu zemřelo 10 milionů, vlastně bylo nakaženo 10 milionů lidí, a z toho 1,5 milionů lidí zemřelo. Takže to samo o sobě je velmi dramatické, a pokud se podíváme z těch virových onemocnění na
na ty nejnakažlivější, tak určitě nejnakažlivější jsou například spalničky, které jsou vysoce infekční a prakticky pokud 9 z 10 lidí, kteří přijdou do styku se spalničkami, tak se nakazí a proti nim vlastně my můžeme očkovat. Samozřejmě očkuje se jenom jaksi z hlediska prevence. A docela zajímavý moment, že očkování proti spalničkám je k dispozici, přestože se ví, že kdo je nakažen, tak skutečně i tam ta smrtnost tam je opravdu vysoká. V zásadě ty vakcinace na spalničky byly vyvinuty někdy po roce 1963 a od té doby se provádí ta vakcinace, ale ročně prakticky zemře 2,5 milionu lidí celosvětově na spalničky. A dokonce v roce, teda nakaženo je 2,5 milionu dětí a jenom za rok 2019 zemřelo 140 tisíc dětí mladších 5 let, takže tadyhle ta nakažlivost spalniček je vysoká a přesto existují určité ty přírodní matky, které jaksi nechtějí nechat své děti očkovat a je otázka, až bude teda vyvinutá vakcinace proti koronaviru, jestli teda se budou nechávat skutečně také preventivně očkovat, to by mě skutečně velmi zajímalo. My jsme tady s Jardou před vysíláním vedli debatu, jestli tyhle ty informace vůbec zmiňovat v tom webináři, jestli je to na místě. Já bych to možná nechal rozseknout diváky. Napište nám do questions, jestli vás zajímají tyhle ty perličky a ty vůbec pohledy, jak to vidíme my s celou pandemií a s tím zdravotním systémem a jak k tomu přistupovat, anebo jestli bychom se měli naopak držet našeho řemesla a soustředit se víc na grafy a na ty reálné dopady do ekonomiky. Určitě, a analýzu trhu. Nechceme to nějak snižovat, ale chceme jenom prostě, abyste se na tadyhle tu pandemii dívali kriticky a jak si brali to vážně a ne podle našich médií prakticky, pokud si pustíte zprávy, tak tam není jediná zpráva jiná než o pandemii. Super, tak pojďme dál, pojďme kouknout na... DAX jsme teda probrali, S&Pčko taky, já jsem ještě chtěl ukázat Nasdaq a nemám ho tady. Pojďme se kouknout na ropu. Ropa, my jsme o ní měli webinář, nevím, jestli jste ho zahlídli, máme ho na webu, je to předtočený webinář, jak se zaměřit na ropu, jak ji obchodovat, pokud s obchodováním začínáte. Myslím si, že je to tam hezky vysvětlené, co všechno repu ovlivňuje, jak se hýbe ta její cena, takže doporučuji u nás v sekci Purple Akademie si to video najděte, určitě na to koukněte. Vyjadřujeme se tam i k té aktuální situaci, jak to s tou ropou vypadá. Dneska se dívám, ta cena VTIčka je někde kolem 22 dolarů za barel. Jardo, bavili jsme se tady o tom, jestli ta cena může jít ještě níž. Jak to aktuálně vypadá? Jak to vypadá v tom trojúhelníku USA, Saudská Arábie, Rusko? Tak jak asi vidíte na grafu, tak samozřejmě ropa zažívá jaksi velmi dramatický pád. Ten pád je způsoben několika faktory. Zaprvé určitě na tom se podílí pokles poptávky. Tam víme, že roční spotřeba z těch dob jaksi toho ekonomického růstu nebo té předchozí doby byla denní spotřeba ropy někde okolo 100 milionů barelů denně. A aktuálně se propadá se asi prakticky o 20 milionů barelů denně se propadla ta spotřeba v důsledku teda snížené poptávky. A na druhou stranu tadyhle ten propad je, ten druhý důvod je způsobený tou ropnou válkou mezi Saudskou Arábií a Ruskem, kdy Saudové tlačili na úpravu teda těžebních parametrů a Rusové tadyhle to odmítli. A jaksi v odvetu to vlastně Saudové začali chrlit na trh velké množství ropy a tím prakticky ten trh zahltili, dokonce zahltili i ty velké, i ty prakticky ty skladové zásoby, nebo prostě se dostávají jaksi do normativ na naplnění. Dokonce vlastně i veškeré námořní lodě, které jsou schopny převážet ropu, tak ty předobjednali Saudové a zaplnili je ropou. Takže to je jaksi důvod toho, proč tady ta ropa se dostává takhle nízko a je dokonce předpoklad, že by se mohla dostat ještě níž. Aktuálně se pohybuje někde okolo těch 22, myslím, okolik tady je 22,12 dolarů za barel, ale může se dostat ty jaksi předpoklady, že by se mohla dostat až někam na 10. Takže to je skutečně hodnota, kde teda ta ropa nebyla hodně dlouho.
To hodně dlouho. Já ani nevím, jestli tam někdy máme rok 2001 dva data do roku 2001, jo, tak to tam určitě nebylo, to bylo nějakých 17 dolarů za barel. Tam se uvádí, že částečně to odmítnutí Rusů může působit i proti severomořským americkým těžařům, protože tam těch ložisek je hodně, nebo hodně těch těžebních společností těží vlastně ropu z takových těch ložisek, které jsou těžko přístupná, nebo respektive jsou to ty břidlicové naleziště, kde ty náklady na těžbu jsou poměrně výš, a tadyhle ta nízká cena ropy prakticky může způsobit to, že většina těch těžařů už je teď vlastně zadlužená, no a takhle nízkou cenu ropy nejsou schopni unést a mohli by krachovat. Takže tadyhle to je jeden ze způsobů, jedna z možností. Na druhou stranu, ještě jsem o tom četl článek, že další z možností je i ta, že v Saudské Arábii mají poměrně velké množství těch klasických nalezišť. To znamená, že ta ropa je relativně, neříkám, že úplně z mělkých nalezišť, ale prakticky těžitelná takovým tím klasickým způsobem, kdežto v případě Ruska je poměrně komplikované, pokud by třeba z důvodu nízké ceny ropy byly nuceni odstavit některé ty své ložiska, tak zpětné naběhnutí na ten původní výkon už tam prakticky není možné. Tady bych udělal jenom krátký exkurs do těžby ropy, budeme to probírat. Jarda je chemik, jo, takže on si tohle to neodpustí. A máte to z první ruky, takže určitě je kvalitní informace. Jasně, no je to o tom, že vlastně metody ropy jsou nazvané primární metoda těžby ropy, kdy vlastně ta ropa je běžně dostupná. Tadyhle ty ložiska už prakticky v současné době dostupná nejsou. Zcela zajímavý jsem o tom četl kdysi z historie těžby ropy. V roce, myslím, že 1857 v Oklahomě, když se nalézaly ty klasický ložiska ropy, tak při běžném kopnutí do země objevili jedno ložisko a ropa začala se strašlivým řevem tryskat do výše 100 metrů a pokryla jaksi veškeré okolí takovým tím mazlavou hmotou. Ale to už se, tadyhle to neděje. To je právě, ty primární metoda těžby ropy je vlastně o tom, že v rámci toho ložiska je i přítomen zemní plyn, který vlastně vytlačuje a umožňuje té ropě samovolně vytékat. Tadyhle to je to nejlevnější možná těžba. Samozřejmě tady tím způsobem se dá z toho ložiska vyčerpat zhruba někde okolo 20%. Pokud se tady tím způsobem vyčerpá, tak pak přichází na řadu sekundární metoda. Tam to znamená, že už je čerpání buď to pomocí těch klasických pump, anebo udržování podzemního tlaku nějakým například vodní injektáží, případně CO2. A pokud ani tady to se už tady tím se dovyčerpá ještě nějakých z toho primárním a sekundárním způsobem zhruba asi do 35% celkového množství ropy. A pak přistupuje terciální, kdy ta otázka, jestli ta těžba potom je ještě vůbec teda ekonomická, a vlastně spočívá v tom, že se jaksi snižuje viskozita té zbývající ropy. Někdy se to dělá dokonce, že se část toho ložiska zapálí, tak aby se zvýšila viskozita, ale dočerpá se tím prakticky jenom dalších třeba 5-15% ropy. Takže tady to jsou takové těžební způsoby. Je otázka, které vlastně, jaké typy těch ložisek v Rusku jsou, ale obnovit zpátky to ložisko, potom tu těžbu z toho ložiska může být komplikované, a na to možná ty Saudové hrají, že vlastně Rusko nebude moci potom naběhnout na ty svoje těžební kvóty takové, jaké měla předtím. Jasně, a no ti Saudové jsou už docela i bojkotováni, co jsem četl. Nějaké informace o tom, že americké a evropské rafinérie snad nechtějí přijímat ropu z těch saudsko-arabských nalezišť, respektive z těch těžařských společností. Asi tím bojují už proti tomu, právě proti tomu, proti té snaze možná monopolizovat tu těžbu. Je to možné, no, určitě konkurentů těžařských. Určitě se do toho problému už vložili prezident Trump, který vlastně kontaktuje Saudy. A dokonce tam se snaží o tom, aby teda Amerika jaksi cíleně snížila ty svoje těžby. A už kontaktuje i Putina, že jo? I Putina, no. Taky vlastně, taky ano, včera.
a snaha teda o jaksi nějakou úpravu tadyhle té situace, tak aby ta ropa se dostala na vyšší cenové hladiny a ty jednotlivé těžařské společnosti byly schopny tu situaci přežít. Když se podíváme tady zpátky do toho roku 2014, tak tady ten pád prakticky z těch vysokých cen, kdy to bylo $110 za barel níže, a pak ten rok 2015, tak v tom roce 2015 Saudové dodávali, zvýšili tu produkci o nějakých 1 milion barelů za den, což jsem četl, že by mělo být zhruba 2 až 3% oversupply, tady jakoby ten nad nabídky oproti tomu, co je na trhu potřeba. Vidíme, že jako i ten milion barelů prostě tam něco zanechal, ale nebylo to zase taková darda. Ale jak je to teď, když oni vyhlásili, že chtějí dodávat snad, já nevím, jestli o 20 milionů barelů na ten trh více, do toho to ještě nemají kde skladovat, to znamená, že to budou chtít prodat za mnohem menší cenu a ještě je tlačí teraz, protože sami taky nechtějí zastavovat ty svoje těžby. Tak co teď? Jako opravdu je možné, že ta ropa bude za 10, nebo může být třeba může i za mý? Může být dokonce i za 0. I za 0. Tak jako každopádně na těch našich pumpách se to docela odráží, protože benzín Natural klesl snad v průměru o 4,4 koruny 20 haléřů na ceně. Nafta taky klesla hodně zajímavě, takže samozřejmě pro motoristy by to bylo zajímavé. Na druhou stranu máme karanténu, nikdo prakticky nikam necestuje, takže asi to ani neumíme využít. A samozřejmě i ty benzínové pumpy na to, jak si tadyhle tím trpí tím menším počtem zájemců. No a nejenom ty pumpy, ostatní vlastně odběratelé těch ropných produktů snižují tu svou poptávku, takže jak poptávkový, tak nabídkový šok tam je a myslím si, že ta ropa teoreticky může jít mnohem níž, než jak to aktuálně se nachází. Uvidíme, bude určitě zajímavé to sledovat. Nejvíc vlastně záleží, nebo nejvíc, no, jak jsem řekl, ta poptávka taky hraje důležitou roli, ale bude záležet určitě, jak se dohodne Amerika se Saudy, případně ještě s Ruskem. Určitě, zatím tam nevidíme žádné dno, jakoby na rozdíl u těch indexů, že vidíme nějaké formování dna, vidíme nějaké signály, které by mohly ty trhy obrátit, tak za Evropy to zatím ještě nevidíme. Přestože jak si přicházejí zprávy o nějakém diplomatickém jednání, tak zatím ty výsledky se ještě nedostavily. Ano, je zajímavé třeba, když se já tady zkusím nahodit nějaké ty komoditní měny, které hodně jsou korelované s rupou. Třeba mexické peso, když se podíváte, tak toto oslabilo úplně neskutečně proti americkému dolaru. Stejně tak třeba ruský rubl. Jo, takže tam se dají ty příležitosti najít i na více pár, které jsou taženy tou cenou ropy. A ty emerging markets, ty samozřejmě jsou zaštěžený celkově tím risk efektem, ale ta ropa tam samozřejmě hraje taky velkou roli v té jejich pohybě. Jo, tak propu jsme si myslím probrali. Pojďme se ještě v rychlosti kouknout na zlato. Na zlatě to vypadá takhle, to je týdenní graf, když tam hodíme ten denní, bavili jsme se o tom, že zlato má velký potenciál, hlavně v té době recese, a i když se doteď jako safe haven moc nechovalo, tak je možné, že ty investoři, kteří potřebovali utéct z těch svých pozic a ty margin cally táhli cenu zlata dolů, tak do něho budou nastupovat, protože logicky to je taková ta klasická ochrana před inflací, která nevyhnutelně v nějakém tom zvýšeném měřítku musí po tom napumpování těch enormních prostředků do ekonomiky přijít. Určitě je vidět, že to zlato po tom svém propadu se vrací na ty původní hodnoty. Aktuální hodnota je nějakých 1590, takže zdá se, že to zlato skutečně začíná plnit tu svoji původní hodnotu, ten původní účel, který má. Já myslím, že asi máme probrané všechno, co jsme mohli, a doplním z těch zajímavostí, co takhle světem proběhly. Třeba Boris Johnson se na britský ministr, premiér se nakazil koronavirem, britská libra ta hodně trpí tím tou karanténou a celou tou pandemii, protože
se odkládají všechny ty jednání mezi Velkou Británií a EU o dohodě o Brexitu. Boris Johnson nechce slyšet o posouvání termínu, který je stanoven na 31.12. tohoto roku, že by i Británie měla odejít. A nějaká první dohoda, takový ten nástřel měl být hotový do 30. června. Což ten čas neskutečně letí, když si vezmete, že nám prakticky začíná duben, tak to jsou 3 měsíce. A i když tam nějaké ty jednání formou nějakých online videokonferencí probíhají, tak víme, jak to bylo prakticky za celou tu dobu od referenda, že se dohodli až na poslední chvíli a z politiky to tak vždycky bude, protože nikdo nechce ustoupit a slevit tomu druhému. Takže ta Libra je hodně pod tlakem. To taky způsobeno tím, že vlastně oba dva vyjednávači, jak teda za Velkou Británii, tak za EU, oba dva teda byli v karanténě díky koronavirové epidemii, takže tím se teda samozřejmě to jednání zastavilo a to nebezpečí toho tvrdého Brexitu stále vzrůstá. Já bych chtěl ještě říct malinko, že k těm pokračujícím propadům ekonomiky už se začínají objevit i nějaké sociální nepokoje. Například na Sicílii byly zaznamenány určité rabování, kde teda dokonce musela být nasazena armáda. Takže je vidět, že pokud tady ta situace bude pokračovat dál a jaksi bude docházet ještě k poklesu nebo k prodlužování karantény a k poklesu ekonomiky, tak skutečně tadyhle těch sociálních nepokojů se ještě můžeme dočkat. Jo? A je vidět, že ta Sicílie je takový první moment, kde se to začíná ve světě objevovat. Probrali jsme všechno, Jardo. Je tak? Určitě. Pojďme se podívat na otázky, něco tady přišlo. Paní Iveta tady souhlasí s těmi tvými zajímavostmi, že to souvisí s aktuální situací. Jarda si je poslechne. Je teda jediná, kdo se takto vyjádřil, ale nemáme tam ani žádnou negativní reakci, takže berme to pozitivně. Můžete se prosím vyjádřit k vývoji zemního plynu, jaká je vaše predikce? Ptá se Lukáš. To se přiznám, že zemní plyn úplně nesleduju. Jardo, ty si nevím, jestli taky moc ne. Zmínil si to, že je součástí těžby z jednoho toho způsobu těžby ropy. Ale tady těch nalezišť je minimální, prakticky tady ty všechny naleziště už byly objeveny. Teď další možná naleziště ropy jsou vlastně všechny takové ty komplikované naleziště, buď to břidlicové, anebo ty hlubokomořské, takže tady těch nalezišť skutečně už je minimum, které by byly klasické. Jo, tak pane Lukáši, bohužel tady vám predikci nedáme, respektive nějaký náš pohled. Ono konec konců ten zemní plyn ani nebyl u klientů moc oblíbený, u nás tudíž ho v platformě momentálně nemáme, vyřadili jsme ho. Pojďme na další otázku. Pan Petr se ptá, prosím vás, kdy se plánuje další rokování ruského OPECu skrz ropu? Tak to nevím, jestli máme takový kalendář, k dispozici nemáme. Pojďme se podívat na další otázku. Jak to vypadá s Japonskem a počtem nakažených v Japonsku. Vypadá to, že tě tu situaci zvládali a momentálně ne. No, je to tak, jak říkáte, pane Martine. Jo, to Japonsko bylo hodně dobu dáváno za příklad státu, který, a hlavně v té Asii, který dokázal tu nákazu relativně zvládnout. Oni Japonci jsou obecně docela disciplinovaný národ, který vlastně dokáže fungovat jako společenství, prakticky jako dobře namazaný stroj, ale aktuálně můžeme se na to i podívat do toho grafu, kolik tam mají nakažených. Já si myslím, že to není nějak závratné číslo v té tabulce. Byly hodně nízko, tady Japonsko, jo, tak aktuálně tam mají nějakých 1953 nakažených, což na Japonsko, které má, kolik má obyvatel Japonsko, to bude okolo 80-100 milionů možná odhadem, tak mají méně nakažených než Česká republika. A tam si třeba nemyslím, že v tom Japonsku by byla nějaká informační zkreslení, co se týče počtu nakažených. Ale zase je to těžko tak říct. Určitě je potřeba trošku s rezervou bát i těch počet úmrtí, protože jenom u nás v České republice víte, že už dokonce, že máme, myslím, teď kolik je úmrtí v České republice, 23 nebo kolik, ale v zásadě prakticky všechna ta úmrtí jsou spojená s tím, že
ti postižení nebo ti teda zemřelí měli ještě nějakou další velmi významnou nemoc nebo nějaké omezení, které de facto způsobilo tu jejich smrt. Samozřejmě nikdo nejsme nesmrtelný a spíš se dá říct, že tadyhle ti lidé zemřeli s koronavirem, než aby zemřeli přímo na ten koronavirus. Jo. Takže tady to je potřeba, jaksi, aby ty média uváděly jaksi rozumnou informaci, že například byla zpráva, že muž zemřel hodinu poté, co byl propuštěn z nemocnice jako vyléčený. No a tak bylo uvedeno, že zemřel na koronavirus, přesto je samozřejmě nesmysl, protože pravděpodobně zemřel třeba na infarkt nebo něco podobného, ale jak si zapadl do tadyhle té statistiky a my ho tady máme uvedenýho a zvyšuje to tadyhle tu nemoc, tadyhle ty počty. Skvěle. Další otázky už nepřišly. Pokud nějakou máte, zkuste se rychle zeptat. My máme všechny témata vyčerpány. Jardo, co nás tam čeká tento týden? Já bych doporučil možná zase koukat na ty claimsy, protože i když to číslo bylo velké, mě by samotného zajímalo, jestli ty žadatelé budou ještě přibývat, nebo naopak to bylo opravdu jenom reakce na ty první vlaštovky a ty první návrhy o tom, kolik by kdo mohl dostat v případě, že nebude zaměstnaný. Tak určitě na druhou stranu, jaksi v Americe ten vrchol té pandemie stále ještě nebyl dosažen, takže je klidně možné, že bychom se třeba mohli dočkat té hodnoty ještě vyšší, že jo? Takže Amerika je velká země, že jo? Takže tam samozřejmě může dojít k tomu, že ta hodnota ještě bude stoupat. Takže otázka, bude to samozřejmě záviset na jaksi vývoji té virové nákazy a na schopnosti trhů vlastně vracet se zpátky do těch svých původních pozic, když ten návrat bude samozřejmě velmi pomalý, nelze očekávat, že ten návrat bude nějaký rychlý, to v žádném případě. Jo. Takže tolik. Samozřejmě jsme zvědaví, jak to bude na trzích dále vypadat. Ta volatilita zůstává obrovská, i když ta spotová, jsem koukal, trošku klesla. Nicméně budeme se hlásit zase příští úterý s webinářem a novými informacemi o tom, co se děje ve světě a v ekonomice. My vám děkujeme za váš čas, za večer, za vaši pozornost a otázky, které jste nám položili. Pokud budete mít ještě něco, na co se budete chtít zeptat, nebudete chtít čekat na další týden, neváhejte nám napsat na info@purple-trading.com nebo pokud u nás máte reálný účet, kontaktujte svého account manažera. Určitě. Přeju všem hezký večer a chraňte se. Chraňte se. Dobrá hláška, Jardo, tvá autentická. Mějte se hezky, hezký večer a slyšíme se příští týden.